nějak odražený balón, já jsem tam dobíhal, až tam bylo něco dřív, šel do hlavičkového souboje, nebo chtěl toho hlavičku a trefil mi to do ruky, záleží na posouzení rozhodčího, mi písko ruku, nedá se nic dělat, škoda. Slávě byla lepší, asi určitě byla víc na balónu a kontrolovala hru, si myslím, nastřelili tyčku, ale do nějakých větších šancí jsme ji napouštěli, kluci to dobře vytlačovali, v soubojích byli agresivní a kromě jedné nebo dvě situace za celých 90 minut si myslím, že hráli fantasticky vzadu a pro nás ten bod je nesmírně cenný. Myslím si, že pořád můžeme zlepšovat. Je to pro nás začátek sezóny, fantastický úvod pro nás. Musíme dál pracovat a myslím, že dneska třeba dopředu bychom mohli být víc nebezpečnější. Spoustu situací si myslím, že přehráváme u krajů, že někdy dostat ten balon do vápna o něco dřív, vytvořit nějaké přečíslení tandemy, ale to se všechno, já si myslím, bude zlepšovat ještě. Pro nás nesmírně důležitý bod, těžký soupeř, mistr, jsme s bodem před zápasem, tak nějak jakoby byl to náš cíl a jsem rád, že se to splnilo. A říkám, ty pocity jsou nádherné, no, lidem patří obrovský dík za dnešek a doufám, že nás budou podporovat dál, budou chodit v takovém počtu a nám to dodává obrovskou sílu v tomhle, hlavně pro ty mladé kluky, že nic nevypustí a makají na doraz a myslím si, že to motivuje k maximálním výkonu pro atmosféru.